Měla jsi někdy strach? Asi jsem neměla nikdy strach. Já z té vody mám respekt a myslím si, že strach a respekt jsou dvě odlišné věci. Protože voda je živel a nikdy jako nevím, co to se mnou udělá. Ale jednou jsem se vlastně přitopila, když jsem na single canoe začínala, tak já v té lodi klečím a jsem tam tak jako přikurtovaná takovýma provazama a patom až zašprejdovaná, abych jako No. Jo, fakt ty. Je to tak. Čekaj, vy klečíte v té vodě? No, když jede v té lodi, kánoj. Takhle jste celou dobu. Jo, takhle tam klečím, no. Že to je to, co jsem říkal, jak jsem to měl načtený, že ona jezdí, což je taky docela, jako řekl bych, unikát, jak, tak, to znamená v kajaku i v kánoj. A tady je to teda... V kánoji se právě klečí a právě pak přes ty stehna máme ještě takový popruhy, aby jsme se v té lodi vůbec nehli. A já jsem, když jsem začínala, tak jsem ještě úplně neuměla eskimáka, to je to, že se převrátím zpátky a zvrhla jsem se a tak jako vodno jsem jako hlapala poslední vzduch a koukala, jestli mi někdo pomůže a vidím tátu, jak je na pívu, že jo, v hospodě. Ježíši Kriste. Ale samozřejmě jsem tady, že jo, takže už je to za mnou. No a co se teda jako spíš naučíš, to odvázání rychlý nebo toho eskimáka? Chce to oboje dvě, no. Ono na nějakých řekách není úplně dobrý z té lodi vylejzat. Jak to? Jsou tam kameny, že jo? Vždycky, když... On se bojí vody, on neví, co je v řece, že jo? On není jenom 50 metrů. Na koupaliště a to se tam vyčurám. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.